že ona je teda nějaká jako divná, když nemá ty děti, nebo to je nějaká jako kariéristka, nebo ona prostě je taková zoufalá, že ani toho chlapa nemá, ani ty děti nemá. No pro boha, co tady na tom světě vlastně jako dělá. Jako kdyby tady takováhle žena neměla mít místo, jo. Rozhodně neplatí, že když nemám děti, takže jako mám prázdno. Ty všechny ženy našly svůj smysl života, všechny jsou spokojené, všechny jsou tady platné pro tu společnost. Vlastně jsem si říkala na začátku, že to bude taková smutná kniha a nakonec je to docela jako veselá, úsměvná knížka o tom, jak se dá žít bez dětí. Vnímají třeba ty ženy dvojí metr na to, jak se díváme na muže, kteří jsou bezdětní a vlastně pak na ně? No, tak ano, také se tam toho dotýkají a říkají, že vlastně muži to v tomhle směru mají jednodušší, že prostě jako chlap bez dětí, tak jako jo, tak to může nějaký cestovatel, dobrodruh, jo, prostě holt má takovou povahu, jako máme tendenci to omlouvat, ale když to u těch žen bezdětných, tak tam nemáme pro ně to pochopení a tu omluvu, ale naopak tu kritiku, kterou oni hodně jako zažívají. A myslím si, že to je odraz toho, že se tady o tom málo mluví a že vlastně stále jako bezdětná žena je předmětem jakýchsi řečí, sousedů, rodiny. Si myslím, že musíme být mnohem víc empatičtí, mnohem víc si třeba té ženy všimnout, jaká opravdu je, než přes ten náš pohled, který už jsme si dopředu dali a tu ženu v podstatě už na začátku sami odsoudili, ještě předtím, než ji vlastně vůbec poznáme.